A už jsme živě. OK. Takže já vás tady vítám. Tohle je Fallout 4 a já jsem Duchis. Tenhle run by měl trvat kolem hodiny 10 a run začíná za 3, 2, 1, time. V první části mačkám Ečko na každého člověka, co tady mluví. Tím skipnu jejich dialog. Prakticky tohle je dost nudná část, když se pořád opakuje, trvá kolem 3,5 minuty. Teďka tady za chvíli začne řvát děcko, normálně to je tak v čas 32. Potom se rozeběhne Codsword, já tady budu spamovat Ečko na tady tuhle tyč a jemu to skipne dialog. Teďka se tady otočím na noru a teďka čekám tady na tohle pána, až sem přijde a já si nastavím body. Dáváme si 10 endurance, 10 agility a 4 intelligence. Endurance a agility zvyšuje dílku, kterou můžeme běhat. Inteligence nám zvyšuje získávání experience a tu využíváme na to, aby jsme dali level up, kdy ho potřebujeme. Tak teďka tady budu počkat zase Ečko na dveře a za chvíli budu hodně rychle mlátit 4 na klávesnici. Když se tato část opakuje jako po 10, tak začnou bolet prsty. Není to opravdu příjemné. Tady si dáme nějaké jméno. Je úplně jedno jaké. Skipnu jeho dialog 4. Jinak klávesnice doufám vidět na obrazovce. A tam vidíte všechny moje inputy. Teďka zase začne řvát děcko a Codsword promluví. My ho skipneme, pohladíme si tady děťátko a začneme spamovat 4 na raketu. Teďka tady bude Nora, potom co tady dojde, bude mi dialog a potom začne nás volat Codsword do toho pokoje. Tam půjdeme, zjistíme, že přichází atomová válka a budeme se schovat do Voltu. Tak. Až řekne Montier, to bych mohl asi říct, že to je ve francouzštině, takže až řekne oh my god, tak můžeme běžet, nemusíme na dveře mačkat Ečko pro jednou a přeběhneme plot. To je Bethesda vymyslela pro speedrunnery, že budou na začátku ploty, které se dají přeskočit. Tak. A běžíme. Vidíte tady nádhernou přírodu v této hře. To je naposled, kdy bude takto náhodná, potom to je šeredná a velice ošklivá země. Teďka když zmáčknu Ečko na list, tak mě pustí, ale bohužel to nikdy nefunguje a když to nefunguje, tak chcete rozbít klávesnici. Ale tentokrát to pro jednou fungovalo. Jo, přijde na platformu a vstoupíme do Voltu. Jsem si to je moc vysoká, ale co se dá dělat? Tak. Tady se může stát, že třeba někdo vypadne tady mimo Volt a zahyne tragickou smrtí. Stalo se mě to jednou asi z 350 ranů, takže bohužel se to teďka nepovedlo. Teďka následuje 4minutová cutscéna, která je velice záživná. A to je tak všechno, co se k ní dá říct. Jinak vybírali jsme si na začátku černý charakter, protože je rychlejší, nebo aspoň já si to tak myslím. A teďka si tady vezmeme kombinézu od této milé paní. Tím, že na ní budeme spamovat hodně rychle Ečko. Teďka dostaneme blok od Nory, protože tohle je Fallout. A teďka počkáme na doktora a
že se nezasekne vzadu, což se dost možná může stát, ale naštěstí se to tak nestalo. Tak. Teďka budeme mačkat Ečko na doktora, až začne mluvit a rychle vstoupíme do cryochambru. Tak. A teďka si užívejte nádhernou cutscénu. C'est une nouvelle vie qui commence. Résident sécurisé. Fonction vitale de l'occupant normale. Procédure terminée. To bude trvat ještě tak 2,5 minuty a poté run začne být zajímavý, hlavně ten začátek. Teďka byla nalezená jakoby nová routa, teda trasa, abych byl správný Čecháčko. A teďka děláme, že sbíráme prototyp hnedka na začátku a je to tak po 30 sekund rychlejší. Teďka si vezmu tady kužel a obušek, narvu si kužel do mého otvoru, dejme to tak, a tím se provokuju zdí, protože velice funkční hra. Poté jakoby odemču dveře a nastavím punch warp. Abych vysvětlil punch warp, tak to je, že hra mě nechce dostat out of bounds, když jsem ve vodcu, to je taková to Fallout menu, jak tam útočí do postavy a tím mě to stvarne koordináty a já když to ukončím, tak ty koordináty jakoby se nezapomenou a potom když znova praštím do něčeho z toho vodcu, tak mě to portne na ty koordináty, ale jelikož budeme v jiné lokaci, tak nás to portne právě tam. A v místech jako prostě v lokacích indoors, tak tam máte koordináty, které jsou mnohem menší než v celé mapě. A takže nás to portne do prostředka mapy, což je zrovna náhoda, že tam potřebujeme se dostat, aby jsme sebrali finální quest. A potom tady ještě jeden track a ten vysvětlím až předvedu. Jinak na hře můžete vidět, že FPS mám loklý na 60, používáme DX Story, ať si potom můžeme loknout FPS na 20 pro ten trik jeden a to způsobí to, že na tom neumřeme. Já tady vezmu ten kužel, hodím ho sem, vezmu si obušek a proklipuju se kuželem tady přes zeď. Teďka budeme věřit, že do mě roučové neútočí. Seberu stimpeky, pistoli a otevřu si dveře. Tak. Teďka se nastaví ten punch warp, o kterém jsem mluvil v intru. Tady si skočím na boxy. To způsobí, že nás ta hra si myslí, jako, že se proklipujeme a já jsem někde ztratil kušel. A teďka máme setnuté koordináty tady na tuto lokaci. Mlácení do věcí někdy pomáhá, obzvlášť jste opravdu naštvaní. Tak. Teďka jsme se proklipovali dál. Tak. Tady nastavím cover slide. Vyjdu do třetí osoby, teďka když vytáhnu pistoli, tak mě to tam portne. Tak funguje to něco jako punch warp, akorát z pistolí. Že v coveru si to storne koordináty. A potom, když vytáhnu pistoli znovu, tak nás to na ně portne. A zase, jelikož ty koordináty jsou mnohem blíž středu mapy, jelikož jsme vevnitř, tak nás to portne směrem tam. A to používáme k tomu, aby jsme se dostali tady k muzeu. A tím jsme potom urychlili fast travel v pozdní části. Teďka budu věřit, že neumřu, protože jestli umřu, tak to bude zlá a budu muset loadit zpátky. Ale
Já věřím v moje štěstí a to, že budu mít maraton luck a že neumřu. Protože tak teďka si loknu FPS na 20. Hra je velice zalagovaná a skoro se to nedá vládat. Teďka release Coverfly, tohle vypadá jako jeden, co bych mohl přežít. Tak, přežil jsem. Nediscoveril jsem Sanctuary, to je místo, kde se staví potom později, tak za 40 minut teleporter. A tím ztrácím 17 sekund, takže tohle by byl normálně reset runu. Ale jakož jsem hodný chlapec, tohle bych vám neudělal. Tak. Teďka poběžíme až k muzeu. Jak dáme Discover, tak triggerneme Punch Warp. A potom se objevíme u Green... zapomněl jsem jméno té lokace. Nevadí. To zjistím, až to objevím. Tak, někdy prostě ta hra vám nepovolí praštit. Teďka, když začnu padat na south přímo, tak dostanu COC, neboli teleport, jakoby do středu toho chunku. A objevím se tady u toho auta. Tak, teďka jsme discoverili Green Tech Genetics. A tady budeme potom dělat později Cursor Part. A tady zabijeme jednoho raidera pro XP. Zabereme mu pipe pistole, kterou se potom klipujeme s děma. A tady, jelikož Fallout je velice kvalitní hra, tak si sebereme finální questry v pouhých 12 minutách. Teďka, když se vyloudím do menu a naloudím, tak ta hra se mě snaží, ať se neutopím, tak mě to naspawne nad vodou, ale jelikož ta voda je nad tou pipou, tak se dostanu out of bounds a můžu vzít ten finální questry. A teďka máme finální questry. Tak. Teďka poběžíme asi minutu a půl, sebereme Fragmentation Line, na kterou potom triggerujeme Punch Warpy a setupujeme. A ještě bude Shopping Part a tam to vysvětlím, jak to funguje. Prakticky budeme mít nekonečno peněz v tom shopu. Teďka vezmu kyblík. A pokud kyblík bude hodnej, tak se dostanu přes toto. Ano, kyblík byl hodnej, pochvalte kyblík. Tak. Teďka doufáme, že si nestoupne z dveří. Děkuji. Tak. A teďka já použijem jakoby unintended způsob, kterým se dá dostat do Diamond City, což teda myslím Good Neighborhood, kde se nakupuje. Ano. Ne, to jsem nechtěl. Už přestaň. Tak si tam vyrob, vole, tam tu tyč. Ano, ano. Tady mluvím přes zeď. A tady si nakoupíme. Koupíme všechny náboje. A potom prodáme všechny až jeden. A potom prodáme zbytek. Můžeme prodávat do nekonečna. Potom, co jich prodáme aspoň 50, tak můžeme prodávat i náboje, protože z nějakého důvodu to tak funguje. Koupíme si Fragmentation, to menu, pipe pistoly. Pokud by tady byly další pistole, tak si je koupím. Koupím si brokovnici, protože budu potřebovat ještě jednu tu. Koupíme si armor, který nás rychluje, postman uniformu, protože taky nás rychluje. A pokud tady už nic není, takže nic. Koupíme jet a ten používáme úplně na konci k jednomu triku. Koupíme radiovej, protože poběžíme radiací, stimpacky, to je healovací věc. Biometric scanner, což je používáno na tom později u questu. A teďka si to quicksaveneme a ukradneme Fatmana a minu. A budeme věřit, že nás paní Smith miniganem nezabije. A nezabila, takže zatím se daří. Teďka si to všechno nabindím. Bandí se podle preference. Nemá to nějaký jako vyloženě guide na to.
Tak Postman uniformu si teda normálně kupujem. Teďka běžíme Discoverneme Park Street Station a Boston Common, kam se potom budeme fast travelovat a potom se fast travelneme do muzea a tam postříme všechny bandity, ukradneme jednu věc. Doufám, že to vyjde teda to ukradnutí a potom to začne být hodně zajímavý. Tak. Teďka, když si v loadingu vytáhnu pistole, tak potom skipnu animaci toho. Takže takový urychlení. Teďka tady zabijím jednoho raidera nahoře, protože je to velký grázlík a akorát se schovává a jelikož já nemám aim a on vydržel první hit, tak unlucky. A teďka tenhle taky není na místě, kde má být, ukradneme mu pistole. Tak. Normálně bychom nebrali Fusion Core, ale jelikož já jsem špatný a nevěřím si, že bych prostě to dal na povrchní pokus a nechci se mě to restartovat, tak si ho vezmu. A tím si ulehčím jednu část hry. Tady máme další jet a to je úplně zbytečný, ale máme ho prostě, takže asi štěstí nebo nevím. Tak si budu potřebovat přebít, protože tady budou 3 banditi. A já třeba každýho trefím na první, anebo prostě netrefím nic. Tak. Teďka bude kradení. Trefíme 4krát do nohy, schováme pistoli, všechno zapomněl, protože nevím, a kradne mu věc. Podařilo se to na první pokus, takže vyhrál jsem 1:2 šanci. Jsem dobrý. Já viděli jste moje krásné mužské tělo? Tak to vypadá v reálu samozřejmě. Tak, teďka půjdeme do Fusion Coreu a jelikož ta hra je rozbitá, tak se mě tam teda půjdeme do Power Armoru, ale předtím tam potřebujeme dát Fusion Core a jelikož ta hra je rozbitá, tak to skiplo to dávání toho Fusion Coreu. Takže jsme ztratili čas, pomlatně. Tak, teďka cover slidem a to je zase to s těma koordinátama. Discoverneme Lexington, fast travelneme do Lexingtonu. Tak nediscoverneme Lexington, tak běhneme do Lexingtonu, protože Fallout. A teďka tady půjdeme sebrat prototype, potom ho zahodíme, protože jsme ho sebrali, aby jsme ho museli zahodit. To dává smysl, je to Fallout. A kdybychom ho nezahodili, tak to savlotne hru. Teďka v této části se bude používat Punch Warp a Item Climb. A taky rychlé běhání. Přeci jenom je to rychlé běhání toto. Vejdem do sklepa. Najdem tady, no radši nic tady nenajdem. Nice. V pohodě. Dej si na čas, nemusíš vytahovat ten baton. Tak, to bude. Tak, setupli jsme Punch Warp. Vezmeme si tady toto, Cake Pan, nebo formu na dorty, to je to správné české slovo. A teďka tady skočíme, věříme, že neumřeme. Máčkám rychle Ečko, ať skipneme ten pop-up. Sebereme Fatmana, takže mě, a zahodíme Carrington prototype. Triggernem Punch Warp, dostaneme se nahoru a teďka to je prototype. Teďka budeme se přidat k Railroadu, to je jedna z frakcí ve Falloutu. A s tím se přidáváme, protože to je prostě nejrychlejší. Vylepšíme si tady Action Boye. Ten nám zvyšuje celkovou dílku, kdy můžeme sprintovat. A Solar Power, to je, že můžeme sprintovat díl ve dne. Což kvůli tomu teďka za chvíli budeme fast travelovat, teď máme den části, kde běžíme hodně. Hodinový loadingy.
Jo. Tak. Teďka tady poběžíme, je to velice složitý, ta trasa je nezapamatovatelná a nikdo jiný to kdysi nedokázal. Jo, spíš slovo je nikdy, ale nevermind. A teďka se tady otevřeme dveře do kostela, pomodlíme se k Bohu. Vlastně teda nepomodlíme, protože to je Twitch a křesťanství je zabanované. Teda všechno je zabanované. Tak, teďka item climbneme zase tady a dostaneme COC do prostředka, což je zrovna místo, kde potřebujeme být. Mačkáme hodně rychle 4. Vidíte můj nádherný, jako nádherné jméno. Protože jsem byl málo inteligentní na to, abych vymyslel něco vtipného, tak jsem praštil do klávesnice. A teďka za chvíli střelíme jednoho člověka, protože střílet lidi je rychlejší, než poslouchat, jak mluví. Já se tady trošku posunu doprava. Hodíme quick save, protože se to může rozbít. No a nefungovalo to, takže jsme neskipli nic, unlucky. Takže teďka jsme ztratili asi 7 sekund. Protože musíme poslouchat o jeho část. Fakt musí se hýbat, no. C'est un plaisir de vous rejoindre. Appelez-moi. Tak, teďka běhneme do Railroad HQ. Fast travelneme do Lexingtonu a zpátky. Tím dostaneme Desdemonu, to je ta žena, to je to správné slovo. A potom, až se sem budeme vracet, tak budeme na správném místě. A taky bude Glowing Sea, to je taková to běžící část později, tak tam bude den. Potom, co se načtem, tak fast travel do Boston Commons a půjdeme do Diamond City. To je taková tržnická část, nejlepší město v celé hře. Tam budeme tak 2 sekundy. A tam budeme potom praktikovat load warp, který vysvětlím později, až ho budeme používat. Tak, teďka běžíme. Ukradneme tady z tohoto autíčka, teda chtěl jsem říct vypůjčíme si samozřejmě z tohoto autíčka menu. Tak, mi na to nebyla, unlucky. Tady srazíme tuto paní, protože stojí v cestě a má krásný ragdoll. Teďka si tady vezmeme náš oblíbený kužel, který vůbec není oblíbený, protože to je nejhorší tam na climbování. Skočíme si tady ke zdi. A jo, tak nefunguje, že jo, pohodě, pohodě. Tak teďka v normálních okolnostích bych se měl propadnout přes tuhle zděnu a vstoupit do Diamond City, což se taky naštěstí stalo. Tak teďka tady uděláme hard save, protože autosavey se mi vážou po nějaký době a tenhle save budeme používat. A budeme couvat, protože otáčení je pomalé. Stejně jako moje PP ve Fallout 4. Tak, teďka poběžíme dlouhou cestu a bude to velice zábavné. Budete moct poslouchat dlouho můj krásný hlas a nemáte jinou možnost.
Mhm. Tak, tady bude teďka milý pán, který chce nás odpálit. Nesnažím se ho přirovnat k nějakým lidem s černým habitu samozřejmě. A budem doufat, že nás neodpálí, zatím se mi to stalo jenom jednou z 350 ranů, že mě doběhl. Protože běhám za postavy tmavé pleti a oni jsou rychlejší. Tak, viděli jste krásnou animaci výbuchu za námi. Teda nevím, jestli se tomu dá říct animace, ale něco jste viděli. Už na to nikdy nezapomenete. Vždycky, když sprintujeme, tak čekám do sprintu do konce a potom čekám, až se mě to regeneruje na full. A prakticky to funguje líp. Tak, tam to byla největší příšera celé hry, schovává se tam jako v baráčku, kam se ani nevejde. A prakticky normálně, když hrajete jako správní casualové, tak je to jako největší problém to porazit, ale jelikož my jsme rychlí a máme tu správnou pleť v té hře, teda to jsem neřekl, ignorujte poslední, a tak tím jsme jako prostě to předběhli, ani sám to neudělal. Já jsem si tam hodil jeden radovej, aby jsme tady neumřeli na radiaci, to by nebylo milé. Normálně bych ani ještě nemusel používat radovej, ale jelikož never lucky, tak tady je prostě radiační bouřka, nebo nevím, jaký je to správný český slovo, ale prostě získáváme místo 2 radiace za sekundu 6. A když stoupneme do nějaké žluté kaluže, tak dostáváme ještě víc. Tady tohle jsou škorpioni, který nás můžou boostnout a taky nás můžou jako tady brát provokovat. Když si setamili cover slide, to bych měl dodat tady u tohohle kameníku hezkýho před námi, kousek, co budeme setapovat cover slide. A tím si storneme koordináty tady na kraj mapy a potom se díky tomu dostaneme z power armoru. Když si vyzvedneme v Lexingtonu, tak se dostaneme do Fort Hagen, kde zabijeme Kelloga, teda nezabijeme, to nebyl spoiler. A potom použijeme Load War, který tam vysvětlím. Teďka tady uděláme skok. Tak, a další. To byl vlastně dobré, jak říct. Tak. To je jediná část, kde skáčem tady, protože skákání je pomalejší než sprintování, takže žádný bunny hop tady bohužel není. Byl bych za něj rád, že to běhání je fakt aids. Taky, když budu někam chtít skákat a neskočí to, tak budu si stěžovat na hru, protože dropuji impulty, ale přitom za to většinou můžu já. Ale je to docela dobrá výmluva. A cítím se potom tak špatně. Něco jako když v tom intru chcete mluvit na toho robota, začnete mluvit moc brzo a zpomalíte se o 10 sekund, taky to svádíte na robota, ne na sebe. Teďka uděláme další hard save. Tady u této jeskyně. Toto je Deathclaw, kdybyste to chtěli vědět. Tak, tady uděláme save, fast travel do Lexingtonu. A sebereme si power armor. A to uděláme tím, že jelikož jsme fast travelovali do Lexingtonu a vyšli z power armoru, tak když budu mačkat Ečko, tak ještě v black screenu tak
do něj jakoby vlezu rychlejc. A nebo se spavnu nad ním, protože to je Fallout. Tak. Teďka uděláme zase cover slide, ale uděláme v power armoru a pomocí Pip-Boye a z třetí osoby, takže ho můžeme použít až 6krát, někdy mezi 4 a 6. A to je tím, že Pip-Boy nás vždycky dostane do první osoby a když ho hned skončí, jakoby zrušíme, tak se to ta jakoby první osoba ukončí a můžeme používat toto víckrát. Jestli vidíte tamhle ten krásný komín, tak tam se chceme dostat. Tak takovýhle cover slide, kdybych dostal jako nějakým normálním runu, tak bych byl rád. Nice. Tak jo. A odchod tady pryč. Tak teda oprava, takovýhle cover slide by nebyl dobrý v normálním runu. Tohle není cheating, kdybyste si mysleli. To je friendly konzola. Tak. Teďka uděláme vertikální pistol climb. Ten se dělá trošku jinak. Prakticky podívám se tak 30 stupňů těm dveřím a zmáčknu Ačko. Tak. Teďka se dohealuju do fullu, protože kdybych byl hloupý člověk, dejme to tak je šance, že se zabiju. Tak, teďka uděláme pistol climb, tohle je jeden z těch lehčích a prostě já mám skill. Tak. Teďka se dotkneme dveří zády, tím spavnem Kelloga, vytáhneme si Fatmana, kterýho jsem si asi nedám dát díl, nebo nevím. Tak počkáme, než se ten Fatman objeví. Dobrý. Tak. Tohle byl Kellog fight, je to jeden z těch těžších fightů v celém tomhle runu. Tak, teďka uděláme quick save a načteme se do Diamond City. A když se načítáte do jiné oblasti, bude takový black screen a zmáčknete quick load, tak vás to hodí do toho Diamond City na druhou stranu, ale s datama z charakteru jakoby té druhé postavy. A pokud jsem to udělal správně, tak tady budou 2 loading screeny a pokud ne, tak jsem hodně špatný. A vy nemůžete vidět moje quick save tlačítka, protože jsem se přenastavil. Unlucky. A zapomněl jsem to předělat. A úspěšně jsem to dokázal. Tak, teďka budeme si promluvit s Valentinem. Budeme věřit, že se hra nesoftlockne, protože jsem si nestáhl backup savey. Takže se budeme modlit a teda nebudeme se modlit samozřejmě, protože to je Twitch, ale vytáhneme si obušek a zase tapneme další punch warp, tady na kamarádskou lampu poblíž. Oh god, já jsem si nevypal říct. Tak, teďka se fast travelneme do Park Street Station. Ale jinak díky za ten follower, nestěžuji si. Tak, teďka si baňneme Fragmentation Grenade a na jen triggernem Palm Shwarp, protože jsme nedostali tu 1 minu navíc. Takže budu spamovat týčko v loading screenu.
To bylo velice složité, nikdo by to nedokázal. Teďka uděláme další pistol climb. Hodíme si tady naši věrnou pipeovou pistoli. Trubkovou pistoli, to je ten název. Tak, teďka tady jsme se dostali z Autobounds. Promluvíme se s Valentinem. Pokud si vám chce promluvit s náma. A pokud ne, tak to je velký zlý člověk. Tak, Valentin si s námi nakonec promluvil, takže nebyl softlock, to jsem rád. Teďka už žádný další softlock být nemůže. Může se, no teda může, ale ne, který by úplně zničil RAM. Tak. Teďka zase load warpnem do Demon City. A budeme dělat memory, což je Resident Sleeper part, jako celý můj stream. A tam budeme 9 minut stát na židli, nebo na schodech. No teda 9 minut, to přehání, 4 minuty. Ani se nebude dít a budeme poslouchat nádhernou konverzaci ve francouzštině, protože francouzština je lepší jazyk. Tak. Teďka, pokud nejsem zase špatný, tak by jsem měl load warpnout pryč. Hodinový loading game, no. A toto mám na SSDčku. Tak, půjdeme do Good Neighbor. A tam vstoupíme do memory. A budu popisovat, co dělám, jak to dělám, protože jsem hloupý chlapeček a nepamatuju si, co dělám. Tak se vedu tady pipe pistole, protože ji nebudu potřebovat, ale já jsem prostě hlupák a sebral jsem si ji. Teď ztratím čas. Ale třeba se bude někdy hodit. Teďka si budeme promluvit s doktorkou Amary. Budeme skipovat dialog. Jakmile řeknu Fang Snake, panovi Nikovi Valentinovi, který ničí všechny rany. A kdybych nebyl špatný, tak si stoupnu tady do těch dveří a skipnu tenhle dialog, ale já jsem špatný. Takže nic. Jakmile řeknu Fang Snake, tak budu se tapnout Punchword. Tady k téhle divné věci, koupelně, ale ne koupelně. No vy víte, co myslím. Tak. Normálně, kdybych neměl jet, tak si budu sebrat tady jab, ale já ho mám, takže sometimes lucky. Vana, to je to slovo, já jsem si vzpomněl, jsem dobrý. Vyjdeme ze dveří, vejdeme zpátky, tím skipneme dialog, který je naskriptovaný. Budeme používat ještě jednou v tomhle runu. Teďka tady praštíme pana Driftera a rychle to cancelneme, ať ho nepraštíme úplně. Protože kdybychom ho praštili, tak nemůžeme použít tento skip. Tento skip, ne? Tento. Teďka, když střelíme Amary a Nick se nagrave, schováme pistoli a půjdeme do memory denu, tak skipneme 16 sekund, který jsme neskipli, protože tohle je Fallout 4. Takže tohle bychom skipli normálně a byla by jen bílá obrazovka. Lancement de la migration des ondes cérébrales entre l'implant et l'hôte. Activité mnémonique en provenance de l'implant. C'est fragmentaire, mais on a quelque chose. Tak aspoň víte, co se v této hře děje. Il risque d'être un peu instable, alors accrochez-vous. Vous m'entendez? Ah, parfait. La simulation semble fonctionner, bien que la plupart des souvenirs soient incomplets. Je vais essayer de vous connecter aux souvenirs intacts en espérant que l'un d'entre eux puisse nous indiquer où trouver l'Institut. Voilà. C'est
C'est le souvenir intact le plus ancien que j'ai pu trouver. On se ztratil memory. Not like this. Je dirais que ça n'a pas de rapport avec ce qu'on cherche. Snad by to Sandy už teďka dělat nemělo. Il semblerait y avoir un autre souvenir Budu v intact to věřit. dans cette séquence temporelle. Le voilà. Tu croyais que ça allait finir comment, Je vais vous Kellogg? connecter au souvenir intact suivant. J'ai trouvé un autre souvenir à vérifier. Je vous y connecte. Je crois qu'on se rapproche. Tak normálně ve hře, já jsem ji teda nikdy nehrál, ale řekl bych, že tohle jsou vzpomínky Kellogga a začínají asi od té doby, co vybuchla bomba tady, když zabili v intru naší manželku a ukradli děcko, Je vous connecte. který teďka za chvíli uvidíme. A teda to byl spoiler, takže neuvidíme. Un autre souvenir intact. A teďka si tady stoupneme na schody, protože kdybychom po nich skákali, tak to může se vtlechnout druhou a to nechceme. A teďka tady bude 3minutová konverzace. Ce souvenir a l'air très récent. C'est une bonne nouvelle, je dirais. Já se tady se tapnu do takového kamerového režimu. Tak můžete vidět nádherný příběh této hry. Kellogg. C'est bon. Un jour, quelqu'un va te faire sauter la cervelle si tu continues de débarquer sans prévenir. Je suis censé limiter mon contact avec les civils au maximum. Oublie ce que j'ai dit. Alors, quel est le problème urgent cette fois? J'ai de nouveaux ordres pour toi. L'un de nos scientifiques a quitté l'Institut. Quitter? C'est-à-dire? C'est un traître. Il s'agit du docteur Brian Virgil. On sait qu'il se cache quelque part dans la mer. Teďka se tady baví o takovýmu orkoj. Jo, správně seš to. Tohle se tady baví o takovém orkoji, který je sciencista a za ním teďka půjdeme a ten nás dostane do institutu. Une des grosses têtes de biosciences? Merde. Bon. Je suppose que tu vas ramener le gamin. Affirmatif. Ta seule mission est de trouver Virgil et de l'éliminer. Vous allez me ramener chez mon papa? Oui. Viens à côté de moi et ne bouge pas. D'accord. X688. Prêt pour accès avec Shaun. Au revoir, monsieur Kellogg. J'espère qu'on se reverra un jour. Zajímá mě, proč je bílej. Normálně je tmavé pleti jako hlavní charakter. Asi manželka chodila do sousedem, nebo nevím. Personne n'a jamais trouvé. Teďka vzpomínám Ečko na televizi, protože televize je velice dobrá, teleportuje nás. C'est quand vous voulez. Tak, teďka střelíme Amary do hlavy nejlíp, protože si to zaslouží a nevyšla nám skip. A tím skipneme takový dlouhý dialog. A dáme load warp k tomu orka, o kterém jsem mluvil před chvíli, který je v Glowing Sea, tam kde jsme dělali save. Tak, teďka uděláme krok dopředu, protože jsem ten save neudělal nejlíp, teda dozadu. A teďka, pokud zase nejsem špatný, tak bychom se měli ocitnout v té jeskyni s těma datama, té postavy z quick save. Tak se bereme plechovky, protože mě štve ten zvuk jejich. A promluvíme si tady s orkem. Restez où vous êtes. Pas de geste brusque. Tak, tohle je jediný dialog, kde prostě nemusíme stát u něj a můžeme úplně na druhou stranu téhle místnosti. Je ne mens pas. Ale musíme se na něj dívat, takže nemůžeme mít až nakonec. Bohužel. Je sais que vous en faites. Tady spamuju 4, ale nespamuji, spamuju šipku dolů, ale Je veux simplement. nespamuji 4, protože tohle je Virgil, tak se dost často lokne na tom, když čekáte tlačítka moc rychle. Bien. Ouais. Ils utilisent une.
Ouais, un bon paquet. Ne vous foutez. D'accord. Dites-moi simplement où. Jestli čtete hodně rychle, jak můžete zjistit, o čem mluví. A já jsem to ještě nezjistil. Tak, teďka budeme zabít Corsera, to je takový zlej pán. A z něho se bereme čip. A tohle je hodně chaotická část, takže asi moc nevysvětlím, ale pokusím se o to. Takže, jakmile vstoupíme, equipnu si obušek a menu. Setapnu potom uteklý rozbitý skříně punch war. A až se dostanu do výtahu, tak triggernu punch war. Tohle je asi nejdelší loading hry, jako normální bez loadworku. Jelikož je toho tady opravdu hodně. Tak, teďka tady všechno začne vybuchovat, Michael Bay tady tuhle scénu režíroval, takže užívejte si té nádhery. Tady se tapnu ten punch war. Seberu si menu zpátky, seberu granát, mám granát, vypnu granáty. A teďka tady proběhnu tímhle, protože jsem moc přeskakl a vyjedu nahoru, protože jsem línej a chodit je složité. Tak. Teďka triggernem punch war, equipnem si tlustého chlapce, teda muže, takže mě, a teda bych byl tlustý chlapec asi, a loadwarpnem se do Diamond City. Tak, teďka půjdeme do Railroad HQ, tam jsme byli, tam jsme se připojili a ty nám dekodujou čip. Teď asi nevzpomínám, co dělám, ale něco dělám a já to budu dělat. Tak, jo, tuším. Seberu tady tyhle věci, to potom použijem, seberu hrníček, začnu mluvit se Desdemonou, budu spávat 4. A ona potom půjde, a pokud tom není zlý člověk, tak bude taky spolupracovat. A potom do nich střelíme, a střelíme znova, a střelíme znova. A ještě jednou. A potom budeme skipovat to dialogy přes to, že odcházíme z místnosti. Takže byste začali mluvit. Co to je za sensitivita? Desdemona. Tak, jak řekne Make it happen, tak fast travel Railroad HQ a odejdeme a vyjdeme za dveří. OK. Tak, teďka otočíme se pomalu, protože když se otočíte moc rychle, tak to neskytne nic. Tak, teďka řekne self for end, doufejme. Tak, a my fast travelujeme zpátky za orkem. A budeme s nimi ještě delší dialog. A vlastně ne, nebude dialog dlouhý, normálně. A potom budeme zpátky do Railroad HQ a začneme stavět teleportem. To je ten ork. My šlapem do jídla, protože zlepšuje chuť. A on nám za to dá plány na teleport. Je veux des résultats, pas des vous doutez de moi?
Ça suffit. Bro, what is this? Tak. Sebereme další vlechovky, protože můžem. A dá nám to 9 expů, což je ole. Nice, neviditelný pipoj. Neviditelný pipoj znovu, a znovu. Jo, jdu full tryhard. Něco tady bylo. A potom můžu je načíst, no. Tak tu udělám tu jednoduchou variantu. Tak. Tak se tady promluvíme s touto milou paní zase. Vous avez besoin de quelque chose? A řekneme jim pár věcí. Potom, že chceme stavět teleporter. To nás pošlo za Tomem. To je ten týpek s tou anténou na hlavě, nebo co to má? Tady sedí na židli. What? Tak. Teďka si tady začne číst plánek, teď jsou opravdu krásně nakreslené. Můžete si je prohlídnout. Dobrý. Okay. Tak, teďka jdem stavět teleportér, až dropnu jednu věc, protože jsem na to zapomněl a musím se vrátit. A kdybych to nezahodil, tak ztratíme tak 10 minut. Tak, věc dropnutá. A normálně bychom fast travelovali do Sanctuary nebo do Red Rocketu, ale jsme byli unlucky na začátku s tím cover slidem a nediscoverovali jsme nic, tak tam musím běžet a ztrácím 17 sekund. Tak tady proběhneme se přes tuto kládu. A jakmile bychom toto discoverili, tak bychom se fast travelili do Sanctuary, ale jelikož loading trvá dlouho, tak je rychlejší pro nás teďka tam doběhnout. Tak, teďka začnu mlátit do Ečka, postavím toto, escape a zpátky do Regional Routečky. A teďka budeme dostavovat celý teleporter, budu věřit, že to bude fungovat. Nebo tam to potřebuji. Tak, teďka najdem Toma. Jak řekne knockdown the gates of hell, tak můžeme fast travel zpátky do Sanctuary. A dostavíme zbytek teleporteru. Tak. Postavíme toto. Toto. A toto. Teďka postavíme jeden legenátor. A 5 těchto velkých. A propojíme to kabelama. Tady začneme mluvit s Desimonou. J'aime bien ce nom. C'est encourageant. D'accord. Je ferai de mon mieux. Tak, vzpomeň 4 zase. Což je... vzpomeň 4. Vstoupíme na to. A fast travel do Lexingtonu. A potom, jak skončí tenhle fast travel, tak nás to teleportuje do institutu. Což je poslední část tohoto speedrunu, která trvá tak 5 minut. Ale bude trvat tak 10, protože RTA a já jsem špatný. Tak. Teďka v tomto bílém pleku poběžíme už rovně. A nainstalujeme tady do počítače virus. Tak, teďka to tady je. Teďka počkáme, až to nám tady napíše tyto věci, jak se to stáhne, protože download speed 50 KB. A počkáme, až tady přijde Preston, což je velice otravný člověk. V normálním gameplay. Začne mluvit, my ho 4x tříme, protože ho nemám rádi. Skipneme jeho dialog. Načkáme 4.
A hnedka zmáčkneme Ečko, jak se nám tam objeví. Tam to. Uděláme hard save tady u těchto dveří. A setupneme punch warp. Kdybych nebyl špatný. What is this? What? Já normálně nemůžu zrušit punch warp. Tak víc celý rozbitý. A no tohle mrdám, no. To. Hra se rozhodla nefungovat jednoduše. Normálně by ta animace šla zrušit, ale z nějakého důvodu to fallowuje tu minu, což normálně nemá dělat. Potom co zmáčknu Ačko. Tady si equipneme jet, nebo nabindíme. A rozběhneme se a zmáčkneme jedničku. A vyskočíme. Teďka tady budou taky dveře a já nima musím propadnout. Tak, dokázal jsem to na poprvé, protože jsem těžký profík. A musím se někdy pochválit. Protože to nikdo jiný neudělá, bohužel, unlucky. Tak. Normálně bychom tady triggerovali punch warp a to jinak zkusím, protože věřím, že to třeba bude fungovat. No, tak ono to fungovalo, bylo to nějaký rozbit. Tak, setupili jsme loose charge a teďka se loadboardem zpátky do Diamond City. A teďka, pokud bude fungovat fast travel, tak to je za 4 minuty hotový. A pokud nebude, tak za 10. V normálních ránech, pokud nefunguje fast travel, tak to je prostě 10. Ale já budu věřit, že fungovat bude. To bude delší loading screen a... Tak, zkusíme fast travel. Ano. Aha, tady někdo chce blok na Steamu. Ten blok patří do speedrun normálně, kdybyste se ptali. What? Něco se rozbilo a nemám Railroad HQ a nějaký věci, nevím proč. Asi to se rozhodla ta hra načíst starý load, jakoby quick save, jakoby úplně z jiného charakteru. Nevím proč. Wait, what? On se ten save vůbec neudělal. Tak jo. No, tak jo. Tak zopakujeme si část. Jelikož je to fail. Tak, takhle má vypadat ten setup toho punch warpu. Teď z nějakého důvodu funguje. Jo, asi čas na restart, no.
Tak, máme quicksave, já ho tam vidím, tak schválně. Si ho tam vidí hra. Vypadá to, že to bude fungovat, když jsem slyšel radiaci. A funguje fast travel, takže do 5 minut by se to mělo dokončit tenhle run. Pokud nebudu úplně špatný a proklipuju se dveřma. No, ne proklipu, loadbartnu se na dveře. Salut. Počkej, tady tomu ne. Kšá, nemluv na mě. Desdemona. Tak. Kdybych byl dobrý, tak teď když zmáčknu MK, jak se zobrazí taková ta bílá věc, tak bych viděl něco na Pip-Boyi a mohl bych se tam dostat, ale já dobrý nejsem, takže já musím chvíli počkat. Tak ještě chvíli počkat. A kliknout si na Railway. Tak, teďka si promluvíme s Tomem, řekneme mu první věc a potom půjdeme pryč, protože ho nemáme rádi. Půjdeme pryč tím, že se loadmarknu na dveře. A Excusez-moi. Tout le monde n'arrête pas de dire. T'as abusé de la drogue, tu planes. Mais moi, j'ouvre les yeux. Aïe, je suis touché. Tom la bricole. C'est bon, Tom. Téléportez. tak, teďka jsme mu řekli první věc a loadmarkujeme se do dveří. Normálně Tom neříká tam tu lineu, za kterou jsem musel praštit, protože si to praštění zasloužil, ale jelikož tohle je Fallout, tak se rozhodl, že ji řekne. Tak, tady budeme chvíli. Tak si připravte čaj.